Promiňte, pánové, malé zpoždění. Ovšem, podařilo se mě vynaleznout speciální pivo, jak jsme ho nazvali? Ležák. Ležák. Marně jsem se snažil ležák jaksi postavit. Nože, pánové, příbytek. Kde je víno? Kde je to indické víno? Noste indické víno! Došli povidla. Tak donesu cet. Myslím, že je to velice zajímavé víno. Výrazné chuti, kulaté, tuším jižní svahy. A povšimněte si, prosím, toho výrazného švestkového buketu. Inu Orient, že? Švestka je jasným důkazem toho, že Newton byl úplný hlupák. Newton? Stupido? Je. Completamente? Úplně? Markýzy, vám to víno nechutná? Ocet. Si já leju na kuří oka. Mě milované dítě, hosté umírají hlady. Vítejte u nás, pánové. Pánové, 3 dny uplynuly. Dnes se slečna princezna rozhodne, kdo z vás splnil nejlépe její úkol. Nábojnice? No to volte! Vy si snad z princezny střílíte! Vážte slova, mein Herr! Jsem důstojník a šlechtic. Toto už není nábojnice, ale hudební nástroj, mademoiselle. Samozřejmě, že je to ani nábojnice, víme? Teď už je to plechový hudební nástroj, jako činel, trubka nebo posuch. Mademoiselle, výsosti, vnímejte. Teralického pochod. Válečný pochod. Z ničeho jsme stvořili hudbu. Pajensko! Děkuji vám oběma. Je prázdná. Nic tam není. Nesplnil jste úkol, pane Markýzi. Musím vás ze soutěže vyloučit. Mýlíte se. Úkol jsem splnil a znamenitě. Ale vaše krabička je... Oko je špatný důvěrník. Chce si do nás vystřelit, všiml jste si, sire? Za tu drzost otec car palce by mu usekal. Pardon. A co tedy bylo v té prázdné krabici? Drobnost. Nepatrnost. Všichni podceňují malé věci. Ale i malé lidi. Ale já vám ukážu, diblíka. Tam uvnitř je ukrytá nemoc. Nemoc je nic, je nepatrná, ale dokáže veliké věci. Morový kočar. Co? To je dobrý. Je mi zle. Špatně je mi. Tatínku, co jste mu to udělal? Já. Splnil jsem váš úkol, princezno. Zavolejte Felčara. Sí. Medico. Král, maláte, dottore. Marnost, já znám protilék. Prosím vás, Markýzi. Ale ovšem, velmi rád. Hned, jak rozhodnete, kdo je vítěz. Jste zlý. A vy jste půvabná. Stačí jedno jediné slovo a váš pan otec bude zdrav jako dřív. A nejenom to, udělám z něj nejbohatšího člověka v celé zemi. No, to by bylo báječné. Dobrá tedy. Vezmu si vás. Nejenom půvabná, ale i moudrá. Jsou ti, co v soutěži vítězí. A pak ti, co v soutěži dávají lesk. Ha! Goodbye. Teď uzdravte tatínka. Hned.
Hned má dráha. Hned po svatbě.